A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Josef Maršálek. Pan Josef Maršálek, kdybyste náhodou nevěděli a neviděli, pořád peče celá rodina, země, republika. A peče celá země? Peče celá země a nehledě k tomu, že byl u nás hostem před třema čtyřma rokama. Je věhlasný cukrář a člověk zkušený, má světové zkušenosti jako málo kdo. A teď nově jsem se ještě koukal, že budete tančit ve Stardance. Ano, včera, když jsem se loučil s vaší ženou Ivanou, tak jsem dělal tvůj, tvůj, tvůj. Jste se hned potkal s mojí ženou, no samozřejmě, hned jo, samozřejmě. A že jste na to tak spěchal, jako. My jsme potřebovali si ty vztahy vyřešit hned na začátku, přátelé. A když jsme se míjeli, ona odcházela do divadla hrát, já jsem odcházel zpátky domů, tak jsme udělali tvůj, tvůj, tvůj. Jo, no tak to je roztomilý. Mám tady pro vás dárek. Prostě, já jsem chtěl říct, on teda už může opravdu tančit kdokoliv. Je to pravda, je to pravda. No, jako takhle, říká se to. Protože když mě Česká televize kastovala a nabídla mi tuto příležitost, tak to bylo v květnu 2021 a bylo to uprostřed natáčení druhé řady Peče celá země. A já jsem sám řekl, ne. Ne. Já peču, cukr, čokoláda, vajíčka, mléko, máslo, jo, umím o tom hovořit, umím to prodávat, ale ne. A umíte to posoudit taky? Říká se to. Jo, no já se ptám vás, co vy si myslíte? Jestli to umím posoudit? No, když si dáte něco cukrářského, jestli si řeknete, tohle je dobrý, tohle je průměrný, tohle je horší. No tak ono je to živý do jistý míry, že jo, v rámci toho. Ale když takhle, dáte si někdy od někoho jiného než od sebe něco? No já si dám strašně rád. Jo. A já jsem vděčný zákazník, já nikdy nekafrám, ale myslím si svoje. Jo, takhle. Mám pro vás dárek. Prosím vás, to je nějaký krásný, co to je? Prosím vás, úplně z Brusenová kniha Kynutý. Kynutý, jo. Která je jenom o kynutém. Jo, tak bude to mě strašně úplně vynervovalo teďko. A pro jistotu jsem ji věnoval vám i vaší ženě, aby později nedošlo k nějakým nedorozuměním. Aha. A raději jsem přinesl to dvě, jste hodné. Kdyby náhodou tady seděla legenda pan Odvárka. Pan Odvárka tady je. Je tady pan Odvárka. Minule jsme si dali dort, tak já mu zdovolím. On začíná dostávat víc dárků než já, ale... A se vám líbí. To jste hodnej. Kdo se nesrovná s chlebem, nesrovná se ani s lidmi, to se říká. Děkuju moc za to věnování. Prosím vás, a když to je kynutý, tak to znamená, že tady vy nějak jste spokojený hlavně s tím, jak děláte bábovku, že jo? Jestli jsem spokojený. Ne, Vánočku. No, s tou jsem velmi spokojený. No. Já si myslím, že Vánočka od Maršálka je absolutně legendární. Říkají to lidi? A když to říkají lidi, tak to musí být pravda. Musí je pravda. Ono tady nemusí každý vědět to, co jsme už tady kdysi spolu probrali. Vy jste byl 7 let v Harrods, že jo? Největším obchoděku v Londýně vůbec. Na světě dokonce. Na světě. Dokonce který patřil, nevím, jestli ještě patří Al-Fayedovi, už ne. Mohamed Al-Fayed ho prodal v roce 2011 do Kataru. Qatar Holding. Kataru, ano. No. Ale byste vařili pro královnu a tak, že jo? U královny jsem pracoval celý jeden týden. No, měl jsem na starosti výrobu odpoledního čaje v dolku. V dolku? V dolky pro odpolední čaj. V Anglii se mi říká scones, přátelé. A tu brigádu jsem skončil v momentě, kdy jsem zjistil, že ona je nebaští, ale že to dává těm svým velským korži. Jo, že jim to drobí. Vrátil jsem od babičky. Já pro zvířata jsem absolutně. Jo, ale čeho je moc, to je příliš. No, to je hrozný, tak když tam šel v oblečení a pak zjistil, že to dávají zvířatům. To bych se ani nedivil. No, ale takže vy máte jako poměrně neobvyklou a významnou zkušenost z té Británie. 7 let, že jo? Já jsem byl v Anglii přes 10 let a přes 7,5 roku jsem strávil opravdu Harrods, což byla práce snů. A teďko, když jste tady, tak sídlíte kde? Teď sídlím na malé jihočeské vesnici Dubné, v jižních Čechách, u Českých Budějovic. Mám krásný výhled z kuchyně, když se podívám nalevo, tak vidím Evu a Vaška. Ve šlágru, když se podívám takhle napravo, tak je hluboká a uprostřed Temelín. No, tak to je krásný. Krásný výhled. No, ale já jsem koukal, tak vy cestujete pořád hodně, že jo, to je vaše hobby. Ostatně,
jako většiny Čechů? No tak cestuju, protože to samozřejmě potřebuju k té své práci. Člověk, když necestuje... No ale Češi jsou druhý nebo třetí nejvíc cestující národ v Evropě. Podle já bych se tomu ani nedivil. Po Finech nebo? Po Finech? No. Tak tomu už se trošku divím, no a zase tam mají zimu, tak se tomu vlastně úplně nedivím. No. A tak já jsem rád, že lidi cestují. Protože když cestujete, tak poznáváte nové kultury a potom třeba zjistíte, že se tady zase tak špatně doma nemáme. Ne, to já si taky. No. Myslím, jak koukal jsem, vy taky nemáte pocit, že se tady žije špatně. Prosím vás, já si myslím, že se máme výborně. No, to já si myslím taky. Já o tom ještě pořád mluvím nahlas, ale jsem tam už se tak jako ozve takový hlas nějaký, že už bych nemusel mluvit tak moc nahlas o tom, že se máme dobře. Ale ne, to tady je taková společenská zvyklost, že to se nemá. A já myslím, že se to má. Já si myslím, že se musí. Máme se výborně. No a prosím vás, tak vy teď budete tančit. No vy ještě nevíte, s kým budete tančit. Já nevím nic, já se to dozvím. Bude losovat nebo já dokonce jsem vůbec nevěděl, kdo budou ti ostatní jakoby kolegové, takže to já jsem se všechno dozvěděl včera. No. No a v červnu nás mají takzvaně přiřadit. To vám přiřaděj ty partnery a začne mučení. No mučení, říkali, že budeme trénovat, tak já nevím. No tak trénovat jako máte teď, abyste byli v kondici, až začnou... Ne, to právě řekli, ať neděláme. Jo. To nám dokonce, nechci říkat zakázali, ale doporučili, abychom nic nedělali, protože se mnohdy stalo, že lidi trénovali tak, že než se dostali k těm vlastním tréninkům, tak už měli zlámané nohy. Jo, už byli poničeni. Už měli absolutně poničený majetek. No tak dobře, tak budeme vám fandit a některým fandit víc než vám teda jako... O tom nepochybuju, no. Některým. Tak my budeme věřit tomu, že tam vydržíme stejně dlouho? No ale řekněte mě, za ty poslední roky, tak vy už tady jste teď dlouho, co si myslíte o těch službách gastronomických a teď se teda hrozně spílá na ty ceny potravin a tak dále, protože stouply, restaurace taky stouply, že jo? No tak jak to vidíte vy? Vy sice neděláte přímo restaurace, ale sledujete ty ceny a souvisí to s gastronomií, tak co si o tom myslíte? No tak jako my všichni víme, že spoustu podniků nebo všeobecně gastronomie mnohdy umí fungovat i v šedé zóně. Jo, je to tím prostě, že je to ekonomicky špatně nastavený a taky se stává to, že lidi se potom, ty zaměstnanci se potom bojí na mateřský dovolený nebo vůbec na nemocenský například, prostě pracují, dělají šílené množství hodin. Já nevím, proč by některé povolání nebo profese zaměstnání měly dělat 160 hodin v měsíci a třeba gastronomie 300. Já si myslím, že to není nutný, že to chce trošku lepší management. A možná právě díky ty inflaci, díky zdražování, díky ty ekonomické krizi, energie a tak dále, že třeba se to dostane na tu hladinu, kde to doopravdy má pít. Jo? Nevím, proč by zrovna Česká republika měla mít největší množství počet restaurací na hlavu, jako v Evropě, to já nevím. To my máme. No, máme. Divadel v Praze, restaurant, tak jsme kulturní národ, rádi papáme. No, taky. A já si právě myslím, já jsem vůbec všeobecně si myslím, že jsem přítelem všech krizí, já to vnímám jako očistné, ozdravné, jo. Je dobrý se trošku zorientovat, dělat se doleva, doprava, zjistíte ty příležitosti, a nebo máte na výběr sednout si na zadek a začít plakat. Ano. Jak jsou všichni proti vám, ano, ne, jak je to všechno chápu, šílený. No. Dobře, ale tak třeba máte pocit, že restaurací tolik být nemusí, no ale tak třeba v Praze jsou všechny plný. Ale... No to je v pořádku, já to všem přeju. A jsou všechny restaurace plné, to znamená, že je dobrý počet restaurací a dobrý počet strávníků. My víme, že od nějakého covidu se asi 20%, možná 25% už zavřelo. Aha, takže je v pořádku, že ty restaurace, které tady teď jsou, tak jsou plný, to si myslím, že je jako relevantní. Tím, jo, že se určitě. To zredukovalo. A potom ještě na té krizi dobrý to, že se třeba přestane plýtvat. Jo. Jenom v Česku, pokud se nepletu, tak v Česku se, přátelé, vyhodí 600 milionů kilogramů potravin ročně. Hmm. 600 milionů kilogramů potravin, to je 60 kilo na hlavu. A ty potraviny, tam jsou samozřejmě obalovaný květák, je tam mrkev, je tam celer, je tam máslo, mléko, je tam mouka a ty někdo musel vyrobit. Ano. A někdo musel na začátku vypěstovat obilí, vykrmit ty kravičky a tak dále. Jo. Takže si myslím, že to přímo úměrně povede k tomu, že se bude více šetřit, lidi budou trošku přemýšlet nad tím, co kupují, co dávají do toho košíku. Ano, to je pravda. No a začnou si těch ingrediencí, a nejen těch ingrediencí, ale i těch lidí, co je vyrábějí, více vážit. A vy sám to taky dodržujete, jo? Já nesnáším plýtvání, dokonce tím, jak máme... To musí být zábava někdy doma. Já jsem absolutně zábavný člověk. Ne, tak jako, že bych prohlévával koše, jo. Tak to vůbec nedělám, prosím vás. Já zase věřím tomu, že lidi jsou inteligentní, normální, ale snažíme se o jistou soběstačnost, samostatnost, takže si pěstujeme ovoce, zeleninu. Vlevo mají králíky, napravo mají vepřoví, tak trošku pohandlujeme, já tam přijdu do Francouze, oni nám za to dají vepřoví.
Jo, a vy dáte Francouze jako králíka? Ale jenom ne, Francouze třeba na 3 hodiny návštěvu, oni tam pohostí, obdarují, ukážu kravičky. Jo, takhle, že máte Francouze jako... Jasně, uděláme takový výměnný zájezdový obchod. Jo. A teď oni pak jsou takový, ty to mají lidi taky rádi, že si pečou sami právě. No tak to já úplně tyhle lidi miluju, jo. Co si pečou taky sami. No ne, ale oni si pečou chleba třeba sami. No tak ty taky miluju. Jo. No, teď to je v pořádku. No to je vidět, že mě nemáte rád. Já vás od včerejška vás taky miluju. Ne, ale tak jak si mám pes chleba třeba? Ale žitnej, já bych to žitnej. A chcete s kvasem? Kvasový nebo s kvasnicem a s droždím? No hlavně, aby byl dobrý k hrádlu. Jako. No takhle. Kvasový chleba, jestli se začáteční, tak prosím nás přeskočte, zapomeňte, že existuje kvas. No, to já to... A pojďme si říct něco o kvasnicích, jo? To je takový to, jak se vezme droždí, zamíchá se s droždí vodou. Droždí znám. Tak droždí. No, tak si prosím nás pište, jo? 300 gramů hladké mouky, 200 gramů žitné mouky celozrné, jo? A vy to taky říkáte z hlavy, jo? No, a jak 350 to víte? Gramů, jak to víte? Dneska ráno jsem ho pek, mimo jiné. No ne, ale vy děláte to, že to hnětete pak rukama. Ne, já mám na to robot. My jsme zahájili robotizaci. Já vím, že má se to dá dělat, ale to je hrozný. Tak, když ráno v 8 začnu, v kolik to budu jíst, chleba? Když ráno v 8 začnete, ve 12 máte dobrý čerstvý chleba, recept je. Máte tam na poslední stránce, v té knize. Tam je recept, i na chleba. Tady na chleba, jo. Dobře, a když v 8 začnu, tak toho mám v poledne, to znamená, abych začal o půlnoci, abych to měl ráno. No a na straně, a přátelé, na straně 45 se dozvíte o odloženém hnětení a kynutí. Takže vy, než půjdete spát, si uděláte těsto, dáte ho do ošatky, ráno to těsto jenom vyklopíte na plech, dáte do trouby a za 2 hodiny máte chleba k snídani. Co vás, vy jste popsal pro mě narvaný den teďko. Celý den lítám kolem vaření, si vůbec neumím představit, že by mi do toho něco ještě přišlo, třeba pošta nebo tak. Teď nejde, já tady vařím, hele. To tady mám, to odložený hnětění. No a to je pro případ, že nemáte robot. Že za 3 minuty... Ale já mám robota. No, vy máte, no. Tak na ale... straně 44 odložené kynutí. Ten se meje hodinu potom. Vy nemáte myčku? Mám myčku, on zabere myčku. Celou, že jo. Se tam nevejde, tak tam se to tam... Tam dáváte tu mísu z toho robota. No, a já jsem, myčky. My jsme ho leta neviděli, toho robota. Vy jste ztratil protože... robota. Ne, tak... Já, takhle, Ivanka má nějaký ty nástavce, co stačí, říká, tak občas tím hlučí, ale... A co v tom třeba Ivanka tak jako dělá? Co? No v tom robotu. No v robotu neděláme nic. Jo. Ten máme, kdyby to na nás vlítlo nějak, ale... To je jiný robot. Ona má takovou tu tyč, jak to dám, to rozmydlí, co tam jako dáte. Jako tyčový mixer. Tyčový mixer. Že třeba si uděláte smutý, majonézu. My, tak ne, my spolu nevaříme. Ne, ale kdyby náhodou. My si každý máme takovou svoji kuchyni. Tak já vám donesu ještě jednu knihu, abyste měli každý svoji. A my to stejně pak nejsme, ona vařila podle videa, to bylo nejhorší, co mohla udělat, to bylo úplný utrpení. To poslouchal celý den, to video. Protože ona to vracela zpátky. A já večer jsem vám mohl říct recept z hlavy, z paměti. Byl kohoutek na víně, ho nenávidím. No. Ale Ivanka říká, že to nesmí být moc neuměrný, doba jedení proti době vaření. Z toho vidíte, že nemůžeme vařit a my jíme rychle. To je typické pro Čechy. No, jo? No my ale... Vy strávíme 3 hodiny v ty kuchyni, jo, a potom ve 12 přijde rodina a o 1:30 je umytý nádobí i. Jak se peče chleba? No takový kilový bochník, počítejte 45-50 minut v troubě. No to bych vzal, to no, bych vzal. No. 50 a, minut, jo. No, a to je na to pečení. No, to je jenom pečení. No, no. A předtím to hnětění. No. A kynutí zrání, tak kolik byste dal? Kynutí zrání si dělá sám, ne? To... No to jo, ale musíte čekat, že jo? Že bych ho foukal ještě, aby kynul. No dá se mu pomoct trošku v kinárně, v troubě, trošku zapnutý na horkou. No kinárnu nemáme, ale máme na kina, když tak něco, ale ne na, máte, na chleba. No, ale když máte horkovzdušnou troubu a vrazíte tam ten chleba na 30 stupňů, program horkovzduš, přátelé, tak vám to krásně kine před očima. Na 30 stupňů. 30 stačí. Ne, to já bych nerad dělal experimenty, ale jak vám dlouho trvá ten chleba? Od A až do Z, 3 hodiny. 3, no, to je strašný. No a teď se... No ne, tak to v 8 začnu a jdu na obě do hospody, co bych tohle... A 2 hodiny? No, a 2 hodiny jsou dobrý? Jako, no. A 2 hodiny jsou dobrý? 2 hodiny jsou dobrý? No to tak taky to by moc. Bylo hraniční, no. No tak rohlíky. Rohlíky? Nebo dalamánky, to je za 2 hodiny. Rohlíky, no. No. A kolik rohlíků za 2 hodiny si udělá? No tak z 0,5 kila mouku máte takových dobrých 10 rohlíků. Jo, no, to, je to vypadá nadějně. No, no, no.
Tak dáme recept, nebo jak to? Za 2 hodiny 10 rohlíků. No můžete mít třeba 100, já říkám, že já vím, 100 kila mouky. Půl kila mouky, 10, jo. No. A taky zase bude hnětění, jo. Tam je vždycky to hnětění, ono by ušetřilo čas, kdybych nemusel dělat to hnětění, ne? Jakože byste jenom nasypal mouku na plech, hodil do trouby, ono by z toho něco vypadlo. No, no nějakou, no tak dneska je umělá inteligence, tak snad může být, že to tam dám a oni už nějak se to... No a to mi právě ta umělá inteligence dává jistou jistotu v životě. No. Že to ještě nezamíchá. Neuhněte, neupláca. No, brzy to zamíchá. Já si nemyslím, že to bude tak brzy, jo? Dobře, ale kdybych si to dělal, tak si, tak zaprvé ten nákup, už musím počítat do toho času. No, na rohlíky potřebujete olej, mouku, je, sůl, droždí, vodu. Je, kolik ingrediencí byste to nákup jak na Vánoce, ty. Vy mi řekněte, vy mi řekněte počet ingrediencí, já vám řeknu, co můžete dělat. Dobrý den, já budu péct chleba. Takže mouku a tohle... Plnej košík, co je, chleba budu dělat. Ne, co jste říkal všechno? Mouku. No, to vím. Olej doma máte, ne? Máslo, sádlo. No tam jde o to taky někdy, jak dlouho to máte. Máme některý olej tak dlouho, že už... Že už není olej. Že už jako na něj se bojíte i mrknout někdy. Jako rozjetej. Sádlo, máslo? No, no máslo, no. No a droždí? Droždí vůbec. Leta jsme neměli droždí. No na co bychom normálně měli droždí? A na pečivo. A my neděláme si pečivo. Vždyť jste chtěl dělat rohlíky. Nechtěl, ale já vám myslím, už zase nechcete. My žijeme asi 30 let bez droždí. Tak dobře, jinak. Prášek do pečiva máte? Mohl bych. No, tam bude zapadlej tam. Tam bylo víc tělek sáčků, teď musíte hledat, který je ten. On bude prdlej a vysypanej, nebo vyžraný od myši ze zadu, že jo? Tak víte co? Zajďte si do Pelhřimova. To asi udělám. Josef Maršálek!